Paní Malchárková je známá spisovatelka na Hlučínsku, která oslovuje všechny generace. Svou tvorbu přišla představit také žákům 9. tříd na základní školu v Dolním Benešově. Tak jsme chtěli zkusit tak naživo, jaké to bude, když toho autora pozvem do školy a děti mají možnost si vyzkoušet prostě to setkání, poptat se, co je zajímá na různé, já nevím, o těch příbězích si pohovořit s konkrétní paní spisovatelkou. Sra z mládeží byla moje první, takže byly ty obavy. Po jejím úvodním slovu se rozběhla živá diskuze. V rámci níž žáci pokládali mnoho zvídavých dotazů. A jsem velice překvapena. Měli zájem, poslouchali, kladli otázky, různé spektrum těch otázek bylo, jestli to bylo o zámku, o historii. Musím říct, že ta beseda byla řízena předem trošičku připravena na otázky. Paní učitelky to probírali v hodinách, čili si se k těmto otázkám vyjadřovali. Součástí této besedy bylo i autorské čtení a autogramiáda. Tato diskuze přinesla dětem nejen zajímavé informace, ale mohla být i inspirací pro jejich další život. Myslím si, že to splnilo svůj účel, bylo to výborné. Z Dolního Benešova Markéta Janíková.